Dobrý den, vážení příznivci kanálu Eiffelandia TV. Já vás vítám již u dalšího dílu z naší takové série z Production Line. Můžeme se podívat rovnou na výzkum, akorát já pustím ještě hru. Na výzkum, ve výzkumu se toho změnilo dost. Vyzkoumali jsme určité výrobní procesy, které dneska máme specializaci na motor otevřenou, máme specializaci na karosery a na podvozky. To znamená, že můžeme vlastně si otevírat další tyto specializace na nápravy, výrobu, nádrží a tak dále. V technologiích máme bezpečnostní prvky vozidla a musíme si jednotlivé tyto specializace, tady třeba namontování brzd, dále vyžaduje specializace na kola, jo, takže si to musíme ještě dále, tady ta technologie je daleko levnější, protože konkurenční společnost už ji má vyzkoumanou. Tady taky tempomat už má někdo vyzkoumaný, manuální klimatizace to samé. Funguje to tady bravurně, protože to je jakoby komplexní trh. Jo, já mám puštěnou hru na nejpomalejší rychlost. Tak, přetáhnul jsem si jenom nahrávací okno dolů trochu a jak to tady máme? Tady to pracoviště nám to nestíhá, což je problém, protože to je namontování motoru a tam to trvá. Vidíte, že tyto dvě lakovny jsou komplexně zahlceny, takže tato fabrika na naše karosérie prakticky za chvíli přestane vyrábět. Tady tata je v pohodě, tady ještě máme dostatek místa na to, ale my to právě dneska musíme ještě víc efektivnit. Máme pořád D0, ono to je špatně vidět, nevím proč to je tady to přes sebe, přes ty ikonky, ale OK, může to tak být. Máme to vlastně pořád D0, máme 21:47, ten čas moc neutíká. A vidíte, že i když jsme na začátku prodávali horko těžko po jednom autě, tak vidíte, že jsem dokázal 47 aut prodat a průběh máme 2%, což je málo, že jo. 3000 levných aut máme prodat pro připomenutí a máme na to 10 dní. Takže tohleto to by bylo tak nějak na úvod a teďko se vrhneme na to, protože máme nějakých 256 tisíc. Tak já jsem si tady otevřel tu montáž podvozků, montáž částí karosérie. Potřebovali bychom ještě specializaci na nástřik barvy. Jo, to je výrobní proces. Protože to souvisí s výrobou, to je asi logický, tady si zkoumám. Tady je výhoda v této hře, že to není jako ve Factoriu, že vlastně vy si můžete vybrat konkrétní výzkumy. Třeba tady to můžete dát a můžete si to dát do fronty, jo, takže ono se vám to zařadí do fronty, vidíte, tady mám ve frontě třeba, tady to taky je ve frontě, aby se mě to odemknulo, tady taky. A když nepotřebuju žádný konkrétní, jo, já si to vložím do fronty, já si to vložím do fronty a můžu to postupně jakoby tu linku zefektivňovat. Ale aby to nebylo jenom takový strohé kecání a málo povídání, tak tato odbočka má navyráběno neskutečný hromadu aut. A já přemýšlím, že bychom nejdřív zefektivnili ten motor, člověče, protože to by bylo potřeba. Jinak máte tady vlastně různé tyto přehledy, máme větší výdaje než zisk, ale to bylo na začátku a potom tady už máme jako i výdaje a rovnou i zisk, takže máme vlastně
Aktuálně jsme na nule. Jo, máme tady i půjčky, máme tady tři možné dostupné půjčky. Samozřejmě pokud se dostaneme do mínusu, tak už hra počítá s tím, že jste zbankrotovali. Takže pokud si vyplácáte veškeré tyto půjčky, což se mně taky stalo mimochodem, tak prostě končíte. Jo, časem je ta hra daleko složitější, protože máte samozřejmě daleko víc modelů. My teď se soustředíme na to, aby jsme udrželi tento vůz v pokud možno v té nižší třídě, aby nám to šlo do toho našeho cíle, který máme 3000 levných automobilů. Já nevím, jestli střední třída to už asi není levný automobil, že? Takže předpokládám. Takže já dávám 24 500, to je strop. Když dám 25, už to je střední třída, což je asi špatně. Takže takhle, tady si můžete vlastně vybrat, jakou chcete barvu. Ale já to nechám asi na náhodě, aby jsme měli... Mně se to líbí, když ta auta jsou náhodně barevná. Ve skutečnosti taky automobilka nevyrábí... jedno auto modrý, druhý zelený, třetí fialový s puntíkama, takže vrhneme se na to, konec okecávání a začneme makat trochu. Takže nemusím zpomalovat hru, jenom tohle odbouchnu, tady si udělám prostor, otázka zní, jestli se to sem vejde. Jestli se to sem vejde. Ty vogo, ono toho je dost. No. No, to bude problém. Problém. Máme tady problém. Takže, jiná věc. Ještě rozboříme tohle. To příslušenství vrzneme třeba sem. Ježišmarja. Nevím, co se to stalo. Takže, tady musíme připojit dopravní k materiálu, který připojíme tímto stylem. Jo, to by šlo. Tak, výborně, tady máme příslušenství. Tak, specializace na namontování motoru a řízení. Jinak, máme tam více robotů, jo. Takže ono vždycky to máte seřazený tak, jak to má jít po sobě. Takže já si dám tady plánování, protože mám strach, aby se to sem vešlo vůbec. Namontování, no jasně, já vím. Počkej, já jsem to koupil, anebo? Jak to, že jsem to koupil? Ej, tak to je chyba. Omlouvám se vám. Jo, tak to je daleko menší, než jsem si myslel. No. Nic, já začnu od namontování sestavy, teď dám tajmán. Dneska se na to podíváme. Tak. Mělo by to být všechno napojené. Akorát čekáme na materiálu los, takže by to mělo fungovat. Teoreticky, prakticky. Jo, prakticky už začíná, už se sem navezli motory.
Tady bychom mohli udělat skladiště zásob, protože tohle bude hojně využívaná oblast. Tak. A tadyhle můžeme dát vylepšení. Ne, to mám to auto, pardon. Vylepšení. Koupit vše, co můžeme. Jo, já na to nemám prachy, takže musíme počkat, tady budou jenom po dvou roboti. No ale už vidíte, že vlastně tím, že jsme to rozsegmentovali, jo, se dá říct, do těch 1, 2, 3, 4 pracovišť, tak je to daleko rychlejší, vidíte? Je to i ve skutečnosti takhle, že čím víc těch pracovišť máte jakoby takhle naprogramovaný, že děláme, vlastně děláme, na každém tom pracovišti děláme jeden ten krok na tom vozidle. Takže já tady ještě nemáme moc prachu, sakra. Jo, to je tím, že jsme, ano, samozřejmě jsme stavili, neměl jsem pozastavenou hru. A teďko jdeme rapidně do mínusu, takže potřebujeme střel v bytě prodat první auto. A aby jsme nešli pod nulu, protože se nechci zadlužovat, ale vidím, že to asi bude potřeba. Protože provozní náklady jsou svině. No, takže nouzová půjčka, no. Je to tady. Příjem máme nulovej, protože jsme výdaje nám vzrostly a zisk šel do mínusu, no. Vidíte to tady na tom grafu, jo, ten zoubek, vlastně jak jsou ty rozevřený kleště, tak to je, tohle jsou, toho se mě na této hře líbí, že to má takhle krásně znázorněné, no nic, potvrdíme půjčku, máme najednou 826 tisíc a jedeme dál, no. Takže já tady s dovolením vylepším všechny pracoviště. Tak. A teďko jdeme ještě vylepšit lakovnu, protože za chvíli začneme produkovat tolik aut, až to hezký nebude. Takže já nebudu pozastavovat hru. Já dám vždycky pryč jednu z těch lakoven. A uděláme to, jo. Akorát já jsem chtěl tady ještě udělat to sklad zásob. Nevím, jaký v tom je rozdíl, prostě chci sklad zásob. Já ho dám sem, tady se plíst nebude. A tady si můžete přidat položku a můžeme tam dát brzdy. 10, přidat položku, ne, guma, ne, jo, tady máte všechno, takže chladič dáme těch 10, jo, aby to bylo hnedka na skladě, barvu můžeme dát hlavní podkladovou, těch taky 10, přidáme položku, dáme barvu hlavní, taky 10 třeba, nevím teda, jakou to má kapacitu, tohle skladiště, jo. Už se to sem asi nevejde a já jsem potřeboval ještě blok, motorový blok. Jo, vidíte, že už to nejde. Takže už máme plný skladiště. Nevadí. No jo, je to plný, vidíte, že už tam je plno. Chybí cesta k dopravníku, jasně, dopravník materiálu, jasně, já jsem ti ho přerušil, viď. Tak já chci, aby ta lakovna jela, aspoň tady ta. A jdeme tu jednu lakovnu udělat novou, abyste viděli, jak to vypadá, ještě dneska. Nástřik barev. Takže, máme tady, vlastně, já to postavím hnedka vedle, prakticky. Jo, protože jediný, co nám bude chybět, je to, že nebudeme mít leštění laku, jo, tady vidíte. Potom máme schnutí podkladové barvy, postavíme hlavní barva a schnutí hlavní barvy.
Jo, tady nám to vychází akorát, až budeme mít potom leštění laku, tak to tady uděláme takovej, musíme to udělat tady na vedlejší, jo, aby se nám to vešlo. Teď, když se tady podíváme vlastně, tak už vy moc dobře vidíte. Jo, je tam, všude tam je materiál, dobrý, dobrý. Tak, vy vidíte moc dobře, že tady na tom, na té lakovně, co jsme teď, tady může být jedno auto, druhý, třetí, čtvrtý a čtyři auta. Kdežto tady, na tomto pracovišti, tam vidíte, že v tom tunelu, tubusu, je jenom, tuším, jedno auto. Jedno jediný auto. Přičemž všechny tyhle ty jedna, dva, tři, čtyři operace probíhají v jedné této budově. Takže asi logicky tohle bude daleko rychlejší než tohle, jo. Takže to je i smyslem této hry, abyste prostě inovovali. Inovovat. Tak, já teďkonc chci tuto linku kompletně zinovovat, aspoň tuhle jednu odbočku dneska. Protože prostě musíme. Aby jsme drželi krok a s tím úkolem máme 61, nemáme ani stovku prodanou. Tak, nástřik barvy, dáme nástřik podkladovky a dáme timelapse a je to. Tak, teďko tady ta linka nebude chvilku vyrábět, protože jsme zrychlili všechno. Tak musíme ještě zrychlit další věci, jo? Já to tady takhle umažu, protože aby... A tímto pohledem se asi pro dnešní díl rozloučíme. Já si myslím, že ta půl hodinka z těch dílů bude stačit. Opět bude platit, pokud uvidím, že tady bude tak kolem 10 zhlédnutí nebo i víc. A budete mít o to zájem, tak natočím další díl. Tak, dřív asi ne. Takže, teďkonc tady vlastně máme montáž částí karosérie. A vidíte, že jsme si tohle pracoviště, který máme tady, rozsegmentovali na 3 další části. Takže, na montování dveří, ono to je takové neforemní, jo. Takže já to sem dát nemůžu, musím to dát takhle. Ve finále tento dopravník tady upravíme tak, že to povede prakticky takhle a tady odsáď bude odbočka do lakovny, do ty druhý. Tak, máme tady další výzkum, ale to já nechci. Protože já teďkon spotřebuju, jo, vidíte, že tyhle pracoviště jsou takový strašně neforemní, jo. Mně se nehodí prostě tady mít takovej prostoj. Ale hold, nedá se nic dělat, takže já to tady musím opět zatočit a stavět sem tímhle směrem, ale musím myslet na to, aby se mně sem vešlo ještě jedno, takže jedno pracoviště. Takže to máme na montování střechy, tuším, tohle. Na montování střechy a na montování částí. Ale uvidíte, že až tohle se rozeběhne na plný obrátky, ono to chvilku potrvá, že? Tak až tohle se rozeběhne, tak to bude úplně dělo, protože to máme. Jo, tady máme nápravy, ale další věci tam nemáme. A vidíte, že na montování podvozku se nám taky vlastně... Tady můžeme vyrábět i elektromobily, to je novinka taky, to tady nebylo, takže opravdu tu hru vylepšujou, jdou s dobou. Tak, namontování podvozku, jo, a vidíte, že jsme si to rozsegmentovali opět do tří segmentů, nebo do tří pracovišť, takže úplně super, protože to je prostě dělo. A teďko tam dáme jenom dopravníky materiálu a už nebudu utrácet peníze, protože chci mít sakra dost peněz.
abychom se nemuseli bát další půjčky, protože jakmile se dostanete do dluhové pasti, neboli do dluhové spirály, tak už i ve skutečnosti tomu neuniknete. Takže já koupím vše a koupím vše. Máme tady všechna pracoviště vylepšená. Tak, ono to čeká na materiál. Ten materiál sem postupně samozřejmě dojede, protože je to nové pracoviště, takže potřebuje materiál. No, a takže v dnešním díle jsme, přátelé, neskutečně vylepšili linku. Jo, tady ano, pravda, tady by to chtělo udělat i druhou lineu, aby jsme využívali oba exporty, ale to si necháme na příště, protože tento díl bude končit právě teďko, protože už máme splněný dnešní cíl. Můžeme se podívat na konci takhle, kolik máme. 71 prodaných aut. 71 prodaných aut, máme 2% splněna z toho cíle. Takže pokud budete chtít vidět další díly, jak plním tento cíl, tak rozhodně dávejte lajky, dávejte komentáře a mějte se hezky. Ahoj!